Dobrý den. Rádi bychom vám představili náš nový projekt zahájení domácí hospicové péče na Jesenicku, který byl zařazen do programu ERA pomáhá regionu. V Charitě Javorník se při poskytování našich služeb stále častěji setkáváme s rodinami, které pečují o nemocného v terminálním stavu a přesto tito nemocní své poslední chvíle života stráví nakonec v nemocnicích bez svých blízkých. A to jen proto, že rodinní příslušníci si nevědí rady s náhlým zhoršením zdravotního stavu a doprovodnými projevy nemoci a umírání. Přitom by často stačilo, kdyby je někdo podpořil a poradil jim, jak zvládat možné krize a projevy horšícího se stavu nemocného. A právě to by zajistila domácí hospicová péče, která na Jesenicku chybí. A na co použijeme finance z programu ERA pomáhá regionům? Zaplatíme našim zdravotním sestrám specializovaný kurz, určený právě pro personál pracující s pacienty v konečné fázi života. Dále chceme zakoupit speciální zdravotní a kompenzační pomůcky, které jsou pro poskytování této služby nezbytné. Proto vás prosíme, připojte se také vy k myšlence zlepšit kvalitu umírání v našem regionu. Děkujeme.